Mě, vy jste to zvládli jak Oscaroví herci. Kdo se kopí slova jako první? No, asi já. Já jsem taky ukecanej, ale oni už mi vždycky říkali, že jsem mladý Žantovský v nějakých letech. Ale my samozřejmě strašně moc děkujeme za ten potlesk, jo. Ale já bych si strašně rád tady zatleskal příští rok ve stejnou dobu, že zahajujeme sezónu. Takže to je asi cílem, proč jsme tady. A jenom abyste byli trošku v obraze, proč to vlastně celý vzniklo. Nás vlastně jako napadlo, když jsme viděli tu aktivitu fanklubu, že tady se začnou vyrábět nějaký trička Litvínov nezhasne, takže tomu chceme podat pomocnou ruku. Já jsem s tím přišel domů za manželkou, říkám, jaký je to úžasný nápad, jak to musíme podpořit. A ona mi okamžitě vystřelila otázku, no a proč nenatočíte nějaký klip? Já říkám, a co budeme natáčet? Já vůbec nemám představu, co to, tak jsme se o tom začali společně bavit a přišel vlastně nápad oslovit Marka Dvořáka, kterýho jste viděli v tom klipu toho záchranáře, jestli by nám s tím taky nepomohl, oslovit Petra Kolečka, s kým vlastně společně připravujeme hraný film o nás čtyřech, ten jeden nám tady chybí, Robert Lang, kluci z jedné třídy, který připravujeme tak jsem se ho zkusil zeptat, jestli by nám s tím neuměl pomoct a on říkal, jo, určitě, já oslovím lidi ze seriálu Lajna a můžeme něco zapojit a podobně. A říkám, no, to je úžasný nápad, my máme taky nějaký, tak on říká, výborně, tak mi ho řekni, než teda budu oslovovat, tak jsem mu řekl ten nápad, který jste vlastně tady viděli a on říká, no tak zapomeň na Lajnu, tohle jste vy. A takhle to chci a takhle to bude, já to pro vás rád i zadarmo udělám, protože vy jste hokejový město s obrovskou tradicí a zasloužíte si to a já chci přispět taky trošku k tomu dílu. Takže děkuji Petrovi Kolečkovi za to, že to pro nás vytvořil, děkuji klukům, že do toho šli, protože samozřejmě i já se na začátku tomu směju a smál jsem se, ale ono ve finále to zas tak srandovní není. Protože kdyby se mělo opravdu tohle stát, tak mě z toho si opravdu klepne. Jo, a to bych opravdu nerad. A za mě, my jsme si to náramně užili, teda byli jsme všichni překvapení z toho, že to trvalo tak dlouho, těch pár minut, co jste tady viděli, jsme natáčeli od 7 do půl 1 do rána. Ale nakonec si myslím, že se to povedlo a měli jsme u toho spoustu i srandy. Oni vám asi kluci k tomu řeknou taky svoje, jaký mají zážitky. Můžeš, Albi. Tak pro mě to bylo poprvé, co jsem něco takového podobného. Když s Kumou vždycky něco děláte, tak je to kravina. A dřív, jak jsme vyhrávali tady zápasy, to si asi pamatujete, jsme jezdili po sáňkách, házeli jsme pivo do hlediště a podobně. Vždycky po konci zápasu, tak teď vymyslel tady to. A já jsem zrovna byl na soustředění s 20 a volal mi to a tak jsme to nějak dali dohromady a musím říct, že to bylo pěkný, ale bylo to dost těžký. Ale mě se naučit ten scénář a tady to, sice jsme tam mluvili chvíli, ale vždycky jsme to nějak spletli, nebo jsme to nějak... Ne, jak pan Kolečko chtěl, udělali a museli jsme to dělat znovu, jo, takže proto to trvalo 5 hodin, ale byla to sranda a pak jsem se třeba ptal, jak dlouho se točil Most a třeba ten jeden díl se točil 50 dní, jo. Takže jenom abyste věděli, jak je to těžký, ale udělali jsme to pro Litvínov, věřím, že liga tady zůstane, doufám, že kluci budou hrát líp jak loni nebo předloni, aby jsme neměli existenční problémy nějaký, aby jsme se nemuseli prostě zabývat tady těma věcma, hráli nahoře a všechno půjde tak, jak by mělo jít a
a hlavně ať se udrží liga tady a hokej pokračuje dál. Dobrý večer, zdravím všechny, ještě šanci jsem neměl všechny pozdravit, takže ještě jednou dobrý večer. A co k tomu klipu říct? Kluci už tady, dá se říct, vyčerpali úplně všechno a teď já tady ve třetí řadě jako mluvit za nimi je strašně těžký, ale samozřejmě Jirka mě oslovil, že takový nápad má, že by tohle chtěl natočit, že to bude teda jako dobrý, tak zpočátku, já se přiznám, se mi do toho moc nechtělo, protože se mi to zdálo opravdu jako kravina. Ale souhlasím s Albym, že vlastně, když jsme potom přijeli na ten zimák Litvínovský a začali to točit, tak mě to přišlo jako docela hezký a taková hezká věc a bylo to vlastně to minimální, co jsme mohli udělat pro to, aby jsme ten Litvínov podpořili. Musím říct, že on to měl vlastně Jirka nejlehčí, on to vymyslel, ale měl to nejlehčí, protože tam půl klipu vlastně byl mrtvej, takže ležel na schodech a neříkal nic. To bylo vlastně akorát na mě na Albym, no a Alby to kazil pořád, proto jsme tam byli 5 hodin. Si myslím, že kdyby tam byl nikdo jiný místo Albyho, tak jsme tam byli hodinu a bylo to hodinu. Ale jak říkám, co jsme pro Litvínov samozřejmě neudělali. Udělali jsme to strašně rádi. Ne? Udělali jsme to samozřejmě strašně rádi a bylo to opravdu to nejmenší, co jsme mohli udělat v porovnání s tím, když vidím, co vy jste vlastně byli schopní udělat v čele s Honzou Ptáčkem, který vymyslel ten slogan Litvínov nezhasne. Udělali jsme trička, které se prodávají napříč republikou a je to prostě úžasný z mého pohledu, že vlastně takový malý klub a malý město má takovou velkou podporu nejen v Litvínově, ale vlastně po celé republice. Je to fakt nádherná věc a se připojuji jenom tady ke klukům s tím, že doufejme, že budeme pokračovat dál v té naší tradici a historii, že prostě ten klub nezhasne, bude pokračovat dál a ta první liga se tady bude hrát. Tím bych chtěl samozřejmě poděkovat vám všem. Nejenom, že jste přišli dneska ten klub podpořit, ale tím, jak ho podporujete vůbec vlastně každý rok, každou sezónu, už dlouhodobě. A děkuji vám, děkuji všem lidem, kteří se o tohle zasloužili a kdo se k tomu připojil. A já myslím, že chtěl bych poděkovat těm lidem, co byli v tom klipu, ale to si myslím, že je další bod téhle akce, takže k tomu se zase obrátí Jirka. Děkuji vám. Tak já ještě doplním tu moji jednoduchou roli. Já jsem ti nabízel, že můžeš umřít ty. Nechtěl. A ono taky od 7 do půl 1 do rána neustále padat na schody. Taky nebylo nic úžasného. No nic, ale já si myslím, že teď právě přichází ta chvíle, že bychom měli všichni společně vlastně poděkovat těm, co se za nás postavili, protože všichni do jednoho nám slíbili, že jim to pošleme a přesdílí to přes své sociální sítě, protože není to jenom tady o nás, je to o celé republice, jak jsem řekl, litvínovský hokej je značka, vybudovaná značka a je potřeba, aby lidi po celé republice viděli, že nám to tady není jedno. A bez těchto, řekněme, lidí, osobností, kteří se na tom podíleli, tak to nedáme. Takže já bych poprosil režii a začnu hlavně tím, že chci poděkovat mojí ženě Lucii, že ten klip teda vymyslela, to ti děkujeme. Chci poděkovat Petru Kolečkovi, že to natočil a takhle připravil, za to velký dík.
poděkovat samozřejmě Marku Dvořákovi, který nám zahrál zdravotníka, i přesto, že v reálném životě je zdravotníkem a přijel do Litvínova a podpořil nás. Takže taky děkujeme, Marku. No a jestli dovolíte, já při druhém promítání budu do tohohle videoklipu vstupovat a představovat vám